Vítejte u zářijového videozpravodaje. Začal nám podzim, listí padá a vesnice se pomalu zbarvuje. Ale společenský život v obci jenom kvetl, tak se na to pojďme podívat. 13 týmů z Branišovic a okolí poměřilo své kuchařské schopnosti při Gulášfestu. Děkuji organizátorům za perfektní propagaci Branišovic a gratuluji vítězům. Po dvou letech se konečně konaly babské hody. V průvodu šla necelá 50 krojovaných. Dámy si na večerní zábavu připravili super taneček. Jsem moc rád, že se akce mohla konat a těším se na další. V komunitním centru máme pro vás připraveno spoustu nových aktivit, například kurzy jógy, cvičení rodičů s dětmi, keramika. Podrobný rozpis najdete na Facebooku a webu obce. Jsem rád, že se kurzy tak rychle zaplnily. Na Koždvína přijeli do Branišovic studenti z celého světa studující na Mendlově univerzitě v Brně. Dostali přednášku o Branišovicích a ochutnali místní vína z Fučíkovic klípku. Na rybníčku Kačák je nová pláž, která usnadňuje rybářům přístup do vody a zabraňuje podemílání břehu. V září tu proběhly rybářské závody. Vysázeli jsme také nové stromy kolem pomníku Leopolda Batzera a u sběrného místa ve Vinohrádkách. Zpevnili jsme cestu z autobusové zastávky do obce na základě podnětu občanů. A to už je pro dnešek všechno. Děkuji za pozornost a budu se těšit příště. Na viděnou.